Krásný den, jsem ráda, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové. A pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Hradecké technické služby se ve městě starají o řadu věcí. Výzdobu, chodníky, silnice, zeleň, zkrátka nezahálejí po celý rok. Jaké plány mají letos, se dozvíte v následující reportáži. Obnova zeleně na Tylově nábřeží, obnova stromořadí v Úprkově ulici nebo rozvoj květnatých luk u fakultní nemocnice a v Šimkových sadech. Tak nejen to čeká na zaměstnance technických služeb. Já myslím, že obyvatelé našeho města vidí, že město je v pořádku, že město je udržováno jak v zimě, tak v létě. Kromě běžné péče o městský majetek technické služby chystají především opravy chodníků a silnic. Investovat chtějí až 40 milionů korun. Větší akce, které technické služby v současné době připravují, tak je příprava výběrového řízení na opravu chodníků v ulici Honkova, v blízkosti nově postaveného objektu odlehčovací služby. Další výběrové řízení, které naše organizace chystá, je výběrové řízení na opravu chodníků v ulici Bezručova. Rekonstrukce se dočká celkem 15 chodníků ve městě. Během roku dojde i na opravu povrchu vozovek v ulici Šmeralova, Divišova, Pražská nebo Nezvalova. Bych tady chtěl poděkovat panu řediteli za to, jak technické služby fungují, a také bych ho chtěl a požádal jsem ho o to, aby moje poděkování vyřídil všem zaměstnancům technických služeb, protože si to rozhodně zaslouží. Technické služby také plánují investovat více než 30 milionů do stavebních úprav ve školách. Děti se mohou těšit na prázdninovou hru se Lvem Gustíkem. Turistické informační centrum v Hradci Králové má pro 20 nejrychlejších připravené odměny. Malí soutěžící ve městě pátrají po plakátech s motivem Gustíka. Na nich naleznou různé úkoly nebo kousky kódů. Je to venkovní procházka centrem města pro rodinu s dětmi, kde se to dítě splní nějaké úkoly, které potká na té cestě. Venkovní lví stopovačku po Hradci Králové se děti užívají již od listopadu. Běžně mohou za odezdání pracovního listu získat blok, CD s pohádkami z městských lesů a magnetek Gustíka, kterého si za odměnu najdou v truhle. Na jarní prázdniny se však centrum připravilo novinku. Je to vylepšené o to, že ještě prvních 20 nejrychlejších dětí získává ještě navíc knihu po stopách hradeckých lvů. Malí hradečáci se dozví i něco o místech, která obvykle míjí. Během hry navštíví například Bílou věž, Dům u Špuláků, Muzeum České lékárny nebo městskou hudební síň. Několik set tisíc dílků stavebnice Lego, 1500 figurek a víc než 600 stavebnic. To vše na milovníky kostičkového světa čeká v učebnách Hradecké střední průmyslové školy v Hradební ulici. Některé hračky jsou z jediného dílku, některé z tisíce kostiček. Vidět můžete třeba fungující vlakové soupravy nebo stavebnice v životní velikosti. Tu máme interaktivní ježdění, kde si můžou děti všechno vyzkoušet, zajezdit si velkou výstavu Lego Technik a Lego městečko s několika vlakovými tratěmi, kde si můžou děti z některé z vlaků taky vyzkoušet podle aktuálního jízdního řádu. Některé exponáty dokonce můžete ovládat přes mobilní aplikaci. Příprava výstavy zabrala organizátorům stovky hodin stavění a 2 dny stěhování. Takovýhle Pikachu, ten je celkem jednoduchý, tam je největší problém na něj sehnat kostičky, protože je to podle vlastní fantazie, není to podle plánku a ty kostičky dá zabrat. To trvá třeba měsíc, dva, než všechny přijdou, objednáváme je z celého světa. Už jsme tady po druhý, když to tady bylo minule, tak jsme tady taky byli a baví je to. Dva autáky jsem si nevyzkoušel, protože ty nejezdily, ale pak normálně jezdily, ale jinak v pohodě. Takže ti to tady baví? Jo. Je to tady hodně dobrý a fakt se mi ty Lego výstavy hodně líbí. Ten Minecraft svět tam. Je to tady moc hezký. Mně se líbí tady ta dráha. Na pestrobarevné Lego stavebnice se můžete přijít podívat do 13. února. A to byla poslední reportáž našeho magazínu. Mějte se krásně a na viděnou.